Jmenuji se Karel Karika a kandiduji v Ústí nad Labem na městský obvod město ze třetího místa za hnutí pro Ústí a na magistrát ze 30. místa. Jsem přesvědčený, že program pro Ústí je nejlepší, srozumitelný, to znamená pracovat co nejlépe pro město a pro občany, ne pro sebe a pro partaje. Především chceme, aby bylo Ústí nad Labem čisté, živé, otevřené město, kde se dobře žije. Úřad, který funguje profesionálně, odborně a transparentně. Město se musí rozvíjet s vizí a to vlastně by mělo být i s ohledem na své občany. Občané by byli ze strany města zahrnuti do rozhodování. Chceme být pro naše město, na naše město hrdý. Pro Ústí je lokální hnutí, které se pomáhal založit v roce 2014 s podporou Pirátů a Zelených. Věřím, že hnutí pro Ústí v těchto komunálních volbách uspěje a bude mít možnost prosazovat to, co je pro město a jeho občany to nejlepší.